Vážený diváku, já tě vítám u svého balíčku, updateu, kdo mě nezná, tak já jsem Acer.cz. Moc krát děkuju za zpětnou vazbu a za zpětný komentáře. Bohužel u tohoto videa, které bude sestříháno, nebo už je vlastně sestříhaný a doplněný mojí nějakou podgresovou hudbou, se můžete podívat na věci, které se změnily, které byly přidané, který jsem překreslil, který jsem opravil, přidání skel, úprava skel a jiných věcí, přidání překreslení mobů, oprava mobů některých a co jsem všecko zvládnul. Dalo mi to docela hodně zabrat, už mám dokonce i finální verzi, která je taky jiná a některé bloky tam zůstaly stejné. Příště, až se budete dívat, moc krát děkuju za pochvalu, moc rád, když mi napíšete zpětnou vazbu, jestli se vám balíček líbil. V tomto a v dalším ve finální verzi můžete najít, v tomto můžete najít minimálně jeden easter egg a ve finální verzi můžete najít více easter eggů. Jsou to easter eggy, kterých si buď všimnete hned, anebo si jich nevšimnete vůbec a máte je před očima. Já bych asi to moc dlouho neprotahoval, protože video a editace je pro mě teďka velice nákladná a tak se samozřejmě podívejte. Moc krát děkuji za zpětnou vazbu a pokud jste neviděli předchozí video resurs balíčkem Maseru balíček, tak budu moc rád, když se na něj podíváte, abyste si odzkoušeli, jaké změny to vůbec jsou. Ve sklech, itemech, v některých mobech, entitách a jiných věcech. Toč platí a ještě více bude platit i finální verze. Děkuji moc krát a mějte se. Ahoj! We'll be right back.